Spekulace, ale i nenávistné zprávy. To vše doprovází další hospitalizaci prezidenta Miloše Zemana. Na sociálních sítích se objevují různé komentáře, například přání smrti hlavy státu a nechutné nadávky. V podobném duchu se vyjádřil i primář Martin Straka ze Sokolovské nemocnice. Jen co prezidenta v neděli přivezla sanitka zpět do nemocnice, na sociálních sítích se začaly šířit nenávistné poznámky. Některé napsal primář Martin Straka. Upřímnou soustrast rodině, ať je mu lehká zem, je to nepodložené, ale prý game is over. No jo, no, o pochcané mrtvole není co psát, tak hájí jinou bezpáteřní k***u. Primář Straka uvedl, že důvodem, proč se o Zemanovi vyjadřuje tímto způsobem, je, že Hrad neplní svou povinnost a neinformuje občany o zdravotním stavu prezidenta. A tady ta mrtvola byla použitá jakoby obrazně, prostě to znamená ten jeho stav, že je dlouhodobý teďkon, kdy je vlastně imobilní, de facto i jako, že v nějakom polokomatu dementní, tak o to šlo, to nebylo braný jako doslova. A distancuji se do toho, aby se spojovalo s tím, že jsem kontroloval prezidenta, já jsem ho nejmenoval a zatím si stojím. I když se jedná o silná slova, pod které se podepsal sám primář, Česká lékařská komora má svázané ruce, nemůže zasáhnout a ani lékaře ukáznit. Bychom samozřejmě řešili případ porušení lékařského tajemství, kdyby k němu došlo. Ale tím lékařským tajemstvím jsou vázáni pouze ošetřující lékaři, to znamená ti, kteří znají zdravotní stav pacienta a mají přístup do jeho zdravotní dokumentace. Lékaři zabývající se etikou označují výrok za překročení pomyslné hranice slušnosti. Není to trestný čin, ale toto by si lékař opravdu jaksi dovolit neměl, prostě už z té pozice, že je lékař, že má nějaké pacienty, že ti pacienti budou ty jeho věci číst. Primář Straka je spojovaný se stranou TOP 09. To, že je členem, ale mluvčí odmítl a od jeho výroků se distancoval. Primář Straka ale není jediný, kdo na sociálních sítích útočí na Zemana. Budu tančit na jeho hrobě. Tak můžeme jít slavit po druhý. Autoři těchto statusů si to musí sami srovnat se svým svědomím. Přeji jim, aby objevili krásu lásky k bližním bez rozdílu. Matěj Říha a Melanie Kríslová, CNN Prima News.